Zdravím vás u dnešního videa. Dneska jsem tady společně s Dogem. Zahrajeme si asi tu nejvíc mainstreamovou hru v poslední době, která se jmenuje Doplň mou větu. Dogu, schválně, jestli víš, o co tady jde. Já úplně netuším, to může být mainstreamová hra, vůbec jsem to nikde neviděl, takže v pořádku, pro mě to bude novinka. My vlastně společně budeme vytvářet věty pomocí následujícího způsobu. Každý řekne jedno slovo, takže třeba já začnu. Jo, tak takhle to funguje. A jasně, tak to je v pořádku. Jelikož jsme to my a vymysleli jsme si ještě něco těžšího, tak potom budeme skládat pomocí tohohle způsobu básničku. Fajn. Jak poznáme, kdy už je konec toho verše? No, to bude nekonečný verš prostě. Takže budeme skládat básničku, která bude pásu a bude to vypadat jako ty věty. Budeme skládat básničku a nebudeme k tomu mít nic prostě, bude... OK, takže když si napadne rým na to slovo, tak to zarýmuješ a to bude jakože wow, básnička, já. Z toho složíme repík jak Eminem. Jednou Jsem takhle šel po mostě a jo, to bylo A, já jsem myslel, že to je aha. ne, to je a. Neměl Jsem kalhoty. co? Najednou Mě přepadl strážník hodně, zhulený, co to je? A ožralý, teďka tam bude, co říká ten týpek, který jde po mostě bez kalhot. Pane, strážníku, nechte můj. Do it! Do it! Say it! můj velký, nechám to radši tobě. Klobouk. Jo, omlouvám, Se ale ten klobouk nesmíte sundávat z... hlavy To jsem neočekával. Nebo vás dám za... plot. Za co? Za plot třeba. Za plot. Já myslím, že za mříže nebo za katr nebo něco. Ne, tak to by bylo moc obvious, že jo? Jako. No jasně, takže za plot, jo. Kde? Vás Kde vás zatknu. protože Vás mám rád. to úplně nedává smysl, ale okej, dobře. Začínáme nový kolo a generátor náhodných slov nám vybral slovo sluchátko. Takže začínáme slovem sluchátko a pokračuješ Dogu. Se Modrou, ne, se žlutou, Cože? se žlutou, takhle. hvězdou Na. čele. Začneme další kolo a na začátek dáme nějakýho youtubera. Mám začít. No, třeba. Datel. Datel. Dobrý. Můj oblíbený youtuber. Že jsem to čekal. Není Moc. zvíře, Jako jo. Spíš. něco Hodně. divného, A jo. zvláštního, Pro naší rakovinotvornou. hlavu. Čekal jsem spíš komunitu třeba, jo, ale tak... Hlavu, jako proč ne? Jako, tak jako filozofie je to zvláštní, ale... Když jde o datla, tak jde všechno. Ano. Tohle kolo dáme jenom čistě na tu básničku, kterou jsme už si nějak, no vlastně nepřipravili. Budeme říkat to, co nás zrovna napadlo, takže z toho vznikne úplná blbost. Ani v podstatě nevím, jak to pořádně uděláme, tu básničku, takže prostě budeme skládat za sebe slova, které se tak nějak budou rýmovat. Teda Okay. pokusíme se o to. S tím slečit, jo? Jednou Takhle. z Rána uviděla mě vrána. nechtěla... Ho. Cože? Ne, počkej, nechtěla mě. To je lepší říct. Proč? Bych Měl píct. křena. Jak? Panenko. Myslíte? Ani by nebo vy By na mě... myslíte. Cože? Co to je za větu, ty vole?
Ani by mám neměl, to ani nejde říct, ty vole. Je. Další básnička bude začínat na slovo překladatel, takže to bude zajímavé. Překladatel, datel. Dan, konec básničky, ty vole. Pokračujeme s další básničkou. Jdeme na to. Igor Hodil naší tetu do latríny, aby zjistil světu pravdu o sestře Karolíny. No, asi jsou Katríny, to se líbí líp, a Karolíny tak jako klidně. Která Zlobila našeho syna Jirku nenech se jen tak rozptýlit. Mirku. Nedává smysl. To nemusí. Tohle už bude z tohohle videa všechno, doufám, že jste se pobavili. Dogův kanál máte v popisku videa. A jo, pokud byste chtěli nějaký další videa s Dogem, po případě doplň mou větu, další díl, určitě nezapomeňte dát like. A jo, to už bude všechno. V popisku máte taky všechny sociální sítě, určitě se tam podívejte. My se s váma loučíme a zatím čau. Čus. Dobrý.